tebe podívám z dálky, tak sice vypadáš jako kretén, ale zblízka je to pravda. Co blbneš, zbláznil jsi se, nemůžeš všechny zabít! Promiň, kámo, to bylo omylem. Stále věřím, že země ještě něco bude, no jo, ale co když už bylo? Včera mi byl málo, dneska je mi... Hej, Lado! Co? Viděla jsi včera zprávy? Ne, prodávala jsem desádový krávy. Mám dost kurev a slávy. Co máš proti policajtům pořád? Máma mi říkala, že můžu, že prostě můžu. Já prostě můžu. Já prostě můžu. Mám tě rád jak svíčkovou lásko, mám tě rád jak lepsový. Vstávat a cvičit. A proč? Protože je ráno. Jenže, já mám ještě noc. Parej, děvko, běž! Já jsem gay, jsem gay, jsem teplý. Buď taky gay. Blá, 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 žádnej strach. Říkala, že nehledá ten vážný vztah. Už mi lásko není 20 let, už mi není ani 25. Padlo to za šéfe, že jsem to omylem dal do jiného hlíčku. Oni mi volali, oni mi volali. 3000 mám tě rád, přemiluju tě jako blázen. Chci si nechat tetovat jen jméno tvé. Popíhat se ti čredne jak prdel si a tvá máči zabura mrda. Chce mít postavu řeka Zorby, všechno je to ve stravě, říkali korby. Proteiny, vitamíny, kyseliny, amino, budu mít prsa jako ty mamino. La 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 la, helle eje zaim el avim. Aladin, motherfucker! Ukaž dudy! Tvoje vole dudy! Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Ne, ten druhý kabel, tímhle řežu děti. Ne, to je špatně. Takže navrhuju, to je dobrý nápad. Nic jste neřekl, šéfe. A jo, tak pardon. S rukou na srdci, s druhou na Bibli, že jsem to rozhodně nebyl já, kdo nechal plavat v hajzlu to velký hovno. Tak jak je to zvykom, spravím jej to s citom, dotykom, jazykom, s mojím dykom, OK? Hej, hej, tak ty seš krutá, roštěnka, nezajdeme na drink. Já se už nevím dočkať. Jasné, čumáš. Čo si mi to dá, Lukáš? Hrnec! Aby si se měl podle čeho ostříhat. A víš moc dobře, že tvoje prdel je úžasná. Hiya, Bobby. Hi, Ken. You wanna go for a ride? Sure, Ken. Jump in. Mám ho rád, mám ho rád. Miluju vážně svůj homzícik. Karkulka v lese, celá se třese, bojí se vlkodlaka. Říko mám dobrý, jsem klasa klas, vlasy mám dlouhý jako Ivan Hlas. Mám slunce v duši, srdce silně puší. Dobrý den, kozy den, já jsem galantní jelen, projedu tě pohledem, upředu tě jako len. Já chci počkat na Pepina a zebou mě nožičky. Jaký? No přeci moje. Proč chodíte v teplákovce? Sportuju. A jaký sport? Super sport, kterýmu byste nerozuměli. Je to spaní? Tohle není pyžamo! Maminku přijelo auto. Úplně. Ty se daří, tak se daří. Davy. No. Fondeluka. Já nevím, že. Ne, a 2 plus 2 mi pověz, koliko je.
9. No, výborně. Když řeknu výpečky, vy na to sezelím. Výpečky, sezelím. Mám mám piči celý svět. Mám piči a teba, ty žumpojeb. Mám piči a...